Dobré odpoledne, vážení posluchači. Máme tady zase pondělí, teda řeknu vám, utíká to jako voda. Před chvílí jsme měli pořad nad dopisy posluchačí s interakcí, ani jsem se nenadál a je tady znova. Takže vítejte u svých počítačů. V první řadě bych vám chtěl všem poděkovat. Všem, kteří jste tento měsíc posílali a posíláte příspěvky na provoz našeho rádia. Protože, jak jsem říkal, musíme vybírat s tím, že jsme přibrali další studio, tak ten náklad měsíční se nám zvýšil na 40 tisíc. A ono, já už jsem to tady kolikrát vypočítával, co všechno se musí platit. Máme tady, já to ještě zopakuji, protože zase jsem dostal takový e-mail, že by chtěl nějaký člověk transparentní účet. A já mu odepsal, že máme transparentní účet. Máme jasně napsané všechny částky, které přijdou na náš účet. Všechny, včetně každé koruny. Protože důvěra, vzájemná důvěra mezi námi a našimi posluchači je to nejdůležitější. Ale tento člověk chtěl jinou věc. On chtěl, aby se dozvěděl, kdo nám posíláte své příspěvky, což je naprostý nesmysl, do toho mu není vůbec nic. A na co to všechno je? Já jsem mu odepsal, přece vám nebudu posílat smlouvy s jednotlivými firmami, které nám zabezpečují vysílání. Máme celkem 8 streamů, aby, když to některý stream vypadne, abyste si mohli přeladit na další. Kromě jednoho streamu, který je odsud České republiky, tak jsou všechny ostatní streamy ze zahraničí. A tam na to je musí existovat smlouvy a musí se to platit. A platí se to v dolarech. To znamená, že z našeho účtu se to přepočítává na dolary a platí se to tam. Součástí toho placení je licence na vysílání toho streamu zahraničního, protože někdo ten stream musel vytvořit. A další peníze jsou na údržbu toho streamu. To znamená, že jakmile se tam objeví nějaký hackerský útok, tak okamžitě ta společnost nasadí takové opatření, aby se to nemohlo opakovat. Je to neustálý boj. Vždycky jsou ti hackeři o krok vepředu, to je logické, protože oni vymýšlejí a dostávají se a teprve na to mohou ty společnosti reagovat a předvídají a reagují i dopředu. Mnohdy se trefí, mnohdy ne. To všechno se musí platit. Musíme platit další poplatky, za písničky se musí platit. Musíme platit peníze za nákupy. Nákup jsme museli, a ten je dohodně drahý, na vysílací program a teď si vemte, že každý ten program stojí několik desítek tisíc korun a každé studio musí mít zvláštní vysílací program licencovaný a zaplacený. Takže na to se to počítá. A nevím, co ještě ten člověk chtěl vědět, abychom mu posílali smlouvy, abychom mu dávali vyúčtování. A když jsem se koukal, tak to jsou většinou lidé, kteří nám za celou dobu, schválně jsem si to, vážení posluchači, projel. Za celou dobu jméno toho člověka, které bylo uvedeno v tom mailu, se neobjevilo mezi seznamem dárců. My neděláme žádný seznam, abychom žádnou databázi, abychom nemuseli spadnout pod GDPR, ale jako každý z nás máme u banky účet a na tom účtu se zachovávají ty data. A to není naše věc, to je věc banky. Takže jsme zjistili, že tento člověk nikdy nepřispěl ani korunou, ale zajímá ho, od koho dostáváme a komu peníze posíláme. A do toho mu opravdu nic není. Každopádně děkuji všem našim přátelům, kteří nám v tomto měsíci posíláte příspěvky.
protože jak jsem říkal, každé studio stojí peníze a každý vysílací program se musí koupit. Ono to je tak, že ten program vysílací na jeden počítač nemůžete vpít na druhém počítači, protože se to hádá. Takže kdybychom mu dali stejný program někomu jinému, třeba v tomto případě Pavlovi Matějkovi, a vysílal by Pavel Matějku a já bych si tady třeba připravoval muziku, tak by mi to nešlo, protože by se to hádalo. Takže každý ten vysílatel musí mít zaplacený a placenou údržbu zvláštního programu. A to stojí peníze. Zkuste se někdy zjistit, kolik to stojí. Na jenom každý ten program měsíčně vychází na 10 000 korun. Máme teď 5. A to znamená, že kromě studia Green, který nepotřebuje, protože nevysílá živě, tak nepotřebuje takové, řekl bych, náklady na tu údržbu, na tu ochranu, tak ty ostatní to stojí. To znamená, vemte si jenom, máme 4 studia vysílací, 40 000 korun. A to je včetně všech poplatků, které se do toho počítají, abych to nerozpočítával. Takže to je pro ty hnidopichy, kteří neustále chtějí transparentní účet, ale já vím, o co jim jde. Ono jim jde o to, aby zjistili, kteří z vás nás posílají, ale to se od nás nedozvědí. Protože podobně jako banka, i my nejsme povinni ani policii České republiky pouze na vydání soudu, a to ještě v utajeném režimu, sdělit tyto tajné nebo vysoce soukromé údaje. Takže to je jenom kvůli těmto lidem, kteří se neustále snaží z nás vydindat takové interní údaje. Takže to se nemusíte bát. Tady ten člověk nám to posílá opakovaně, takže já to vždycky hodím do spamu, tak už se ke mně neobjeví, že jo? Tak to napíše Martinovi Dukátovi, Soně a tak dále a tak dále. Takže tyto lidé mají zkrátka smůlu. My tyto informace neposkytujeme. Další věc, která mě zarazila a kvůli které jsem o tom hovořil a hezky jsem si popovídal s Pavlem Hlávkou, protože já proti Pavlovi Hlávkovi vůbec nic nemám, vycházím s ním dobře. A jednalo se o minulý týden o pořad s Monikou Piloni, který dělala Soňa Zikmundová. My už jsme tady Moniku Piloni měli jednou, dělal jsem ten pořad s ní já a Monika Piloni vystupuje i na svobodném vysílači. A když tentokrát to nebylo po Skypeu, ale chtěla nás poznat, chtěla být živě ve vysílání, to znamená ze studia, vysílalo se to ze studia Kladno, tak přijela. To znamená, že my jsme ji museli z Prahy přivést a zase do Prahy odvést. A to jsou další náklady svobodného rádia na naše hosty, protože jsou někteří hosté, kteří nevlastní řidičské průkazy a nemají auto a musíme je taktovým způsobem dopravovat. A to jsou další náklady, které jsou započítány do provozu toho rádia. To bylo všechno v pořádku, udělali jsme to rádi, ale Monika Piloni nám tady po vysílání, když jsme seděli a něco dobrého jí dala Soňa na zub, tak říkala, že byla úplně překvapená a šokovaná telefonátem Víta Jiráska. On to není Vítek, on se jmenuje Vítězslav, říká si Vítek, který jí, Monika sama říkala, že to bylo velice sprosté, telefonát velice sprostý, asi v tom smyslu, jak si to představuje, když vysílá na svobodném vysílači, jak si představuje a dovoluje, že jde na svobodné rádio. A dokonce jí tento člověk řekl, tak to si musíš vybrat. Buď budeš vysílat na svobodném rádiu nebo u nás. No Monika mu odpověděla podle jejich slov, že jí nebude nějaký takovýhle človíček nařizovat, s kým má a s kým nemá, nebo s kým smí a s kým nesmí hovořit.
pokud by s ní Svobodný vysílač, nebo pan Jirásek konkrétně řekl, podepsal smlouvu a platil jí za každé vystoupení na Svobodné vysílači, tak jako to má například paní ekonomka Švihlíková s Českým rozhlasem, která má pořady tam pravidelné a bere za to honoráře na smlouvu a v té smlouvě má uvedeno, že nesmí vystupovat jiné médiu. Takže pokud by to takhle bylo, pak by tady nevystupoval, ale jinak, že ji nemá co poroučet. Takže jsem se na to ptal Pavla Hlávky, znova jsme si popovídali a on povídá, no on to ten Vítek říká, že jim kradete hosty. Já jsem říkal, Ježíši Kriste, my vytipováváme hosty podle toho, jaké mají názory a je mi úplně jedno, jestli kromě našeho rádia vystupují na televizi Barrandov, na jiných rádiech, včetně Svobodného vysílače. Pavel Hlávka říká, že mu je to taky jedno, ale jak vidíte, Jiráskovi to jedno není. A na závěr řekla paní Monika Piloni jednu větu. Od mnoha mých přátel jsem už dostala varování před tímto člověkem, protože to je nesnesitelný člověk. Já říkám, my ho známe. Tak to jenom na ilustraci toho, prosím vás, s čím se taky musí naši hosté potýkat. Protože on si uzurpuje ty hosty pro sebe a přitom 99,5% těch hostů, kteří vystupují na obou rádiích, tak nejprve vystupovali u nás, ale jak říkám, nám je to srdečně jedno. Podle ohlasů vás, diváků, posluchačů, tak si sami uděláte názor na úroveň těch vystoupení, co se týče toho moderování u nás a někde jinde. Je to naprosto, naprosto jednoznačné. Například jsem dostal mail ze Slovenska, kde mi náš posluchač slovenský napsal, že už přestal poslouchat pana VK, protože zjistil, že on jenom manipuluje a oblbuje lidi. Takže ho přestal úplně poslouchat a říkal, nebo psal nám, že je velice rád, že už jsme s ním nespolupracovali. Takže tak, i takové se objevují dopisy. Další takový dopis reagoval, nebo mail reagoval na mé někdejší prohlášení o panu Doležalovi, kde mi napsali celkem 3 posluchači, že poté, co nám udělal pan Doležal, takže by nebylo dobré, abychom se mu ozývali, jestli by nechtěl jít zase s námi do vysílání. Máte pravdu, já to nebudu dělat. Lidi, kteří, řeknu to takhle, kteří nás nakopnou, kopnou do nás, no tak ty nemají přeci tady právo vystupovat a o tom, kdo tady bude vystupovat na Svobodném rádiu, rozhodujeme my. Stejně tak jsem se dozvěděl, že si stěžuje pan Jan Schneider, že má ve Svobodném rádiu stop stav. Dozvěděl jsem se od jednoho našeho známého hosta, který tady poměrně často a dobře vystupuje a zároveň je kamarád panem Schneiderem a já jsem mu odpověděl, že lidi, kteří nadávají do lhářů, jak našemu rádiu, konkrétně mě, tak našim posluchačům, když mají jiné názory a ještě navíc je tak, řekl bych, no, neinformovaný, že nás označil za lháře, za informaci, kterou jsme měli dřív než mainstream a ten mainstream to potom druhý den ohlásil, také napsal, že? Takže s lidmi, kteří se neumějí chovat, tak ty taky u nás místo nemají. Takže to by bylo asi k tomuto. Jinak samozřejmě telefon do studia s číslem 731 720 756 je zapnutý, můžete volat nebo psát SMSky. Ale teď ještě jednu velkou a důležitou informaci. Dostal jsem mail od jednoho našeho posluchače, který mi v něm píše,
tvrdíte, že je spousta křiklounů, pseudovlastenců. Můžete vysvětlit, jak vy cítíte vlastenectví? Tak, už máme tady telefonát, tak hold, to nebudu říkat, vemu Jendu z Opavy. Jendo, já tě zdravím. Ano, Vladimíre, já tě zdravím taky, slyšíme se? Slyšíme se. No, protože já tu sedím zase, víš, u hospudky, protože tady je právě možnost, to je Wi-Fi, jo. Tak v mojím mobilu to poslouchám, no, sedí tady aj můj dobrý přítel z Moravice, Zdenek Adamek, a ten mi, bo to sedím o suchu, hospoda je zavřena, tak mi dones pivo. Jo. Akorát tam Jendo je slyšet rádio. Jo, tak já půjdu trochu dál, jo? Jo. No, já to mám ten moment slyšet asi. No, a víš, co jsem chtěl říct ještě? Včera mi manželka na svůj mobil, bo mi to nějak nejde, jo, mám nějaký vadný, stáhla ten pořad s tou učitelkou Kalingemovou, jak se jmenuje, nepletu se jméno, asi omlouvám. Kalingemová, no. Kalingemová, jo, tak no. Říkal jsem to dobře. A takže mi to stáhla a potom jsme si to jako z toho archivu poslouchali teprve včera a je to zajímavé, že to byl tak dobrý pořad asi, protože ona od toho vydržela se mnou poslouchat celý ten pořad. Což jinak na svobodné radio vůbec neposlouchá, jo, i když vždycky říkám, tam jsou tak vynikající lidé a takové dobré pořady, že by tež mohla. No ale nutit nikoho nemůžu, já jenom můžu přesvědčovat někoho, jestli má zájem, tak asi to poslechne. A jinak jsem chtěl, co si předtím mluvit s tomu, jestli ti někdo bude chcet vědět takové nesmysly, kolik na co dáváte a to, tak se na to vykašli. Protože já otce osobně ti věřím, myslím si, že většina posluchačů věří a proto určitě rádi ty příspěvky dávají, aby naše radio fungovalo, aby vysílalo, aby to bylo v pořádku. A někomu jinému potom nic není, co tam, vymaš si ho a vůbec s ním už nekomunikuješ. No, to člověk. Jsou takový ti, no. Já si myslím, že to jsou lidi, kteří by se chtěli dostat ke jménům. Jo, ke jménům. No, no. Ty mi neposkytujeme, takže opravdu se s nima nebavíme. Jasně, no. A jinak já apeluju tež jako na ostatní a všechny posluchače, kteří můžou a přispívají, aby naše radio fungovalo a pořád vysílalo. Každý, kdo můžete, dejte nějaké ty penízky, pošlete jakýmkoliv způsobem, ať to dále funguje. No. Jendo, dopis došel v pořádku, díky. Jo, dobrý, tak to je fajn zase. Teďka, já vždycky jenom to, protože jsem měl dost těch vydajů, já jsem ti psal, no tak ano, bylo ano, to ano. Takové. Ale když u nás budu moci někde ještě vyjde, třeba přes zimu a to nebudou akce, pošlu víc ještě, aby to radio šlo pořád. Protože já vím, že ty toto stojí a já tobě věřím 100%, bo já znám, jak to je trošičku, že ty peníze jsou takové naklady, že to není žádné vymyšlené a žádné hloupost. No. Tak, takže to jenom, já budu podatka poslouchat tě dál, co znám tam ještě povíš. Pozdravuji, no všechny, Soničku a Jiretku a Martina a toho no, nového vysílatele. No, Pavla tak Hlávku, ano. No, Pavla, ano. Pavla Hlávku, Pavla Matějku. Matějku. Ano, tež ho poslouchám, když můžu a když se mi to podaří stáhnout a nemůžu živě, to je to fajn a je fajn, že je další studio, je to dobře a jsem vám vděčný za to všechno, co děláte a doufám, že se zase sejdeme někdy spolu a uvidíme se. Já taky no. Doufám. Taky no. Doufám. No, tak jo, je. Tak zatím budu končit a ty pokračuj dále. Měj no, se hezky. Ahoj. No, no. Tak máme tady další hovor, počkáme, až to jen vypne. A my jsme to mohli vzít, tak, teď to vemu. Tak, Franto, zdravím, stížte si rádio, prosím. Už jsem to vypnul hnedka, jak jste se mi ozval. Dobrý večer. Tady Franta Kavrna, já vás taky zdravím. Jinak já si nechci přičítat nějaký zásluhy, chraň Bůh, ale dvakrát jsem ve svobodném rádiu nahodil téma příspěvků a vždycky jsem zjistil, že zápětí příspěvky přibývaly rychlejší. A to je dobře. Jsem moc rád, že posluchači pochopili. Já jinak děkuji Milanovi. Tuším, že to byl nějaký Milan, který tam volal, že dává 1% z důchodu. Ano, Milan. Já jsem dřív posílal mnohem víc. Finančně mi to rozmáhalo, teď se mi zdražil život, tak se dá říct. A nemohl jsem si to dovolit, tak jsem posílal jenom 50, ale teď posílám 1% z důchodu za okrouhleno na 100 koruny. Děkujeme, jo? Děkujeme. Přesně, ale
kvůli tomu jsem, mám tady ještě něco jiného. Povídejte. Já jsem si připravil zase takový povídání. Jakákoliv strana, to není jen její předseda. Hovořil jsem s předsedou jedné strany a protože mě je sympatický, pokusil jsem se jeho straně pomoct. Bohužel zatím se nedaří. Protože ale předseda má málo času, tak mě skontaktoval na místo předsedu. A ten, když jsem mu řekl, že jsem podal přihlášku do SPD, docela na mě vyjel. To jsou ti, co nám ukradli program. A tím pro mě tato strana končí. Naprosto souhlasím s Tomio Okamurou, že nemá zájem o duel na Svobodném rádiu a také si myslím, že by to nic nepřineslo. O duel s Okamurou žádal i Jiří Černohorský. A jak by to vypadalo? Jen bych chtěl Okamuru kritizovat a radit mu, co a jak má podle něj, tedy Černohorského, dělat. Tak, jak jsem to viděl na videu. A co dokázal Černohorský? Proti Okamurovi nic. Jinak stále platí, že když budete chtít něco doplnit, tak to vítám, jo? Ne. Za druhý mám tady. Tomio Okamura, to je podle mě stejné jako provozovatele Svobodného rádia. Kdyby Okamura nedělal politiku, mohl by se více věnovat svému už tak úspěšnému podnikání. A stejně tak ti, kdo provozují Svobodné rádio, tak kdyby to nedělali, mohli by se více věnovat jiným pro ně výdělečným činnostem. Ale myslím si, že to je v člověku. Bojovat proti nepravostem, za pravdu, spravedlnost a vše správné a ne jen hrabat, jako to dělají někteří politici v politických stranách. Další, co tady mám, často slyšíme, že nebude na důchody. Já si myslím, že kdyby se nekradlo a kdyby z Česka neodtékalo obrovské množství peněz cizím firmám do jiných zemí, tak máme dostatek financí nejen na solidní a spravedlivé důchody, ale i na spravedlivou sociální politiku, na zdravotnictví, školství, sport a další potřebné. Nebudu tu rozvádět, které společnosti a firmy už nejsou naše, odvádějí od nás zisky, neplatí tu daně a zpětně neinvestují, ale uvedu jiné zajímavé věci. Dne 22.10.2010 na ekonomika.eurozprávy uvedli, že v cizích rukou je téměř 70% české ekonomiky. To bylo v roce 2010. Na ihned.cz, ne na iDnes, ale ihned.cz, dne 25.11.14 převzali z Hospodářských novin, že odliv zisků do ciziny má skončit. Za dva roky na to echo24.cz dne 2.3.2016 uvedlo. Zahraniční investoři odsávají z Česka stovky miliard korun. To bylo za dva roky. Za další rok Parlamentní listy 14.9.2017 napsali. Do ciziny odtéká z Česka čím dál víc. A poslední na business.idnes dne 16.1.18, tedy v lednu, odliv kapitálu z české ekonomiky se nedaří zastavit. Já si myslím, že to mluví samo za sebe. Když si k tomu přidáme církevní restituce, pomník v Letech u Písku, že za naši vodu platíme velké peníze zahraničním společnostem a tak dál, není se divit, že peníze chybí. A ještě mě zajímalo, jak je to vlastně s tím, snad zatím naším litiem. Já mám takový divný pocit, jako bych včera na Aeronetu četl, že tunel za 3 biliony, že Hamáček jako ministr vnitra už podepsal Austrálům těžbu litia. Ale druhý den jsem to, dneska ráno jsem to hledal na Aeronetu a nikde to tam není. Tak jsem si říkal, jak jsem si to řekl lidově, jo, ty vole, tak to se ti snad zdálo, ne? Ne, jo. Ono to tak bývá, že oni pustějí neověřenou zprávu, manipulační zprávu, pak to vymažou, aby si neměli problémy. Posledně, když tady byl Tomio Okamura, tak jsme se o litiu bavili. Tomio je místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, tak má informace přímo od zdroje. A on říkal, že co se týče litia, je tam velké nebezpečí, že pana Havlíčka, který to neoprávněně podepsal, to memorandum o litiu, tak teď protlačil pan Babiš spolu s především pan Hamáček, protože z ČSSD, na náměstka ministra hospodářství. To znamená, že to bude on, který o tom bude jednat. A Tomio tady jasně slíbil, že teď před důvěrou vlády a před prázdninami se nebude nic dít ohledně litia, ale že si to ohlídá, protože to on inicioval.
celý ten humbuk a že si to ohlídá a že nám bude dávat informace, teda jak to vypadá. Zatím je velké nebezpečí ten pan Havlíček. Nic nového se neděje a já si myslím, že v současné době to litium spí. Pan VK se velice mýlí, když si myslí, že ministr vnitra má možnost ovlivňovat hospodářství a hospodářské smlouvy, protože on nemá gesci na to. A on to může ovlivňovat jenom personálně, to znamená, že nátlakem nějakým na svého straníka, jo, to ano, na toho Havlíčka. Ale rozhodující člověk je ministr hospodářství, takže uvidíme. Ale informace budeme mít, až bude interpelován premiér České republiky, který už dostal důvěru, tak bude na něj podaná interpelace ohledně lithia a memoranda. Ještě jednu, Frantověc, prosím vás, a nejenom pro vás, ale pro všechny posluchače. Podle tiskového zákona a podle norem České rady pro televizní a rozhlasové vysílání existuje institut skryté reklamy. Nesmí se nikde ve vysílání žádného média, tedy ani svobodného rádia, uvádět, odkud bylo čerpáno, aby je to považováno za skrytou reklamu. Jestliže tam řeknete jméno, odkud jste čerpal, Franto, tak tím nás vystavujete eventuální 100 milionové pokutě. Takže nejenom pro vás, řekněte, že jste to čerpal jenom z jednoho serveru, ale prosím vás, nejenom vy, ale i ostatní posluchači, nejmenujte do vysílání žádné jiné servery. Vzpomeňte si jenom u pana Šípa v televizi, protože jméno můžete říct, u pana Šípa v televizi, nesmím říct jaké, tak tam vždycky ty hosté říkají, Ježíš, já bych chtěl říct, kde to bylo, ale já nesmím kvůli skryté reklamě. No radši to neříkejte. Jo, protože i tohleto, oni na tom se můžou vozit. Takže neříkat žádná jiná média. O něco jiného je, když mluvíme v souvislosti o nějakém alternativním médiu, tak ten to nikomu nevadí. Když řeknete Aeronet, to nikomu nevadí. Ale jakmile tam řeknete mainstream nějaký, tak by se mohlo jednat o skrytou reklamu a mohli by se na nás honit. Hojit. Dobře. Takže takhle. Ne, to já už jsem to chtěl říkat příště, teda minulé, zapomněl jsem na to, protože nejste sám. Je lepší říkat na jednom, zkrátka nejmenovat, odkud to je, protože by to mohlo být problematické. Jo, a ještě jednu věc, co se týče teď od 19 hodin, tady bude Karel Janko, ekonom, makroekonom, tak mu v té diskuzi můžete dát dotaz, on to má spočítané, kolik odchází peněz z našeho státu těmto zahraničním firmám. A je to číslo, sesumarizované číslo je ohromné, mezi 700 a 800 miliardami ročně. A teď máme na mysli nejenom z těch firem nadnárodních, které odsud odsávají peníze, ale včetně poplatků do kasy Evropské unie a NATO. Takže vemte si, my máme 2 biliony dluhu, státního dluhu, a kdybychom tyto peníze pomalu bilion korun ročně nemuseli platit, tak bychom mohli mít 25 tisíc minimální důchod. Ale to není přeci účel, aby takhle někdo se měl dobře a raději se to posílá buchvíkám do zahraničí, aby bohatli ještě už tak bohaté banky. A navíc, jestli se nepletu, bychom se mohli s naším státním dluhem dostat na úroveň roku 1989. Ano, přesně tak. Přesně tak. A to přece nemohou dopustit. To ne. Tak jo, tak se mějte tak krásně. Jo, mějte se. Všichni posluchači taky. Naschledanou. Naschledanou. Tak a protože se vrátím k vašim mailům. Dostal jsem krásný vtip, já ho tady přečtu. Je to vtip, ale je to tragický fakt.
A já se potom snad vrátím k tomu mailu o tom vlastenectví, protože to je na delší povídání, tak potom si na to udělám čas a vypnu telefon. Tady poslouchejte ten vtip. Poslal mi ho náš posluchač. Posluchač z... Pravidelný posluchač má značku VEV. Píše. Opravdu je to vtip? Běží imigrant po naší krásné republice a potká špinavého Ukrajince a hned se ho ptá. Ty jsi taky imigrant? Odpověď. Ne. Jdu strhanej ze stavby. Bydlím tady, pracuji a odvádím daně. Pak posílám peníze rodině na Ukrajině, aby neumřela hlady. A desátek dávám naší mafii. To je takový zvyk. Celý podivený běží dál a potká Vietnamce. A hned se ptá, ty jsi taky imigrant? Odpověď, ne. Já 7 dnů v týdnu pracuju, protože živím rodinu, děti tu chodí do školy, odvádím daně a dávám desátek mafii. Zmatený běží imigrant dál a potká cikána a hned se ho ptá. Ty taky nejsi imigrant? Taky tu pracuješ, odvádíš daně a živíš rodinu? I cikán se na něj udiveně podívá a říká. Ne, já tu bydlím, ale bydlení dostanu. Dávaj mi prachy na jídlo, cigára, chlast, drogy, bazén. Bezplatně léčí mě i celou rodinu. Navíc mi kupují z další jednorázové roční dávky v hodnotě 34 tisíc. Vše potřebné pro fungující domácnost, například ledničky, pračky, televize, sporák, hadry na zimu, městskou dopravu. Dětskám zaplatí všechno do školy. Těhotný družce měsíčně dávají 1200 korun na racionální výživu. A dokonce mi platí ten stát i kabelovku. A to všechno zdarma. A makat? No makat nemusím. Imigrant na něj čumí jak na zjevení. Tedy, imigrant taky nejsi. Tak kdo vlastně jsi? A cikán se na něj podívá a řekne, já, kamaráde, já jsem nová česká šlechta. Proto říkám, je to opravdu vtip, já to cítím taky, že to není vtip. Tak dalším mi poslal posluchač s takovou zprávu o tom, jak to dá v Praze, vážení. Tak si to poslechněte. Je to napsal to Stanislav Janský a je to Procházka večerní Prahou. Já to zkrátím, protože je to delší, ale je to velice, velice závažné. Takže první věc, člověk, který to píše, není Pražák a přijel do Prahu na návštěvu a chtěl se projít letní krásnou večerní Prahou a Václavským náměstím, tak, jako se to dělávalo dříve. První věc, píše, která mě zarazí, je obrovský počet imigrantských podniků na prestižních místech v centru Prahy. Turecké kebabárny, arabské směnárny či vietnamské večerky a novinové stánky zamořily centrum Prahy jako kobylky. A to tu tady nebylo. Například Jindřišská ulice na rohu s Václavákem má hned několik velmi zajímavých podniků. Dvě evidentně muslimsky provozované směnárny, vedle vietnamská večerka a restaurace. Na první pohled je to velmi podivný biznis. Můj průvodce Pražák mi ale hned rozjasní názor, obzor. Většina imigrantských podniků přislouží jako logistická základna pro pouliční prodavače drog. Zde si skladují zásoby, odevzdávají hotovost, či si chodí odpočinout. A hned ukazuje na hloučky mladých Arabů a Černochů. Ty Černosi jsou převážně Nigerijci, kteří korzují po ulici, či postávají po rozích. Nigerijci prý prodávají převážně kokain, Arabové zase heroin, nicméně hlavní česká droga je dnes pervitin a ten je doménou hlavně Vietnamců. Ti ovládají rovněž obchod s marihuanou. Byť všechny tyto menšiny prý vzorně spolupracují a když chce někdo od Nigerice na ulici pervitin, tak mu ho hned u Vietnamců obstará naopak. Večer jsou jejich zákazníci převážně z řad západní pokrokové mládeže, která přijela do Prahy zapařit.
Přes den zase místní narkomani. To vše je doplňováno drobnou místní kriminalitou, tedy kapsáři, kde prim hrají arabští a cikánští kapsáři, často dublující jako žebráci. Přejdeme Václavák a jdeme kolem pasáže Světozor dolů na Můstek. Po levé straně míjíme nově otevřenou vietnamskou večerku přímo na ulici, kde musí být nájem v desítkách eur za metr měsíčně. Žasnu, jak může asi vypadat ekonomika takového podniku. Můj průvodce, Pražák, je nerezignovaně mávne rukou. Dole na Můstku zase vidíme několik černošských naháněčů do barů a nightklubů. Jelikož jsme dva muži, tak nás neodbytně atakují a prý rovněž dublují jako pouliční díleři drog, původ obvykle Nigérie, Somálsko, Ghana a podobně. Žasnu, kde se tu podobná individua vůbec vzala. A to vše, vážení, se děje za přihlížení policie. Problém je prý ve vedení policie, místních komunálních politicích a české justici. Vedení policie totiž má podle všeho od politického establishmentu tichý pokyn proti imigrantské kriminalitě nezasahovat. Imigranti se proto cítí skoro beztrestně a na ruku jim jde i justice. Velký podíl na současném stavu mají ale i místní radnice. Jak magistrát, ovládaný původní neziskovkářkou Krnáčovou a podporovanou ČSSD, KDU a Zelenými, tak radnice Prahy 1, ovládaná TOP 09, ČSSD a ODS. Je totiž málo známým faktem, že radnice určují policii České republiky priority práce a mají samozřejmě pod palcem i městskou policii. Jenže potírání bující imigrantské kriminality k prioritám magistrátu ani Prahy 1 zjevně nepatří. Oba úřady se naopak přímo vyžívají v podpoře všemožných menšin a v boji proti údajnému českému rasismu a xenofobii. Vřele všem doporučuji prostudovat dotační program jak magistrátu, tak Prahy. To budete valit oči, není divu, že pak již nezbývají peníze například na opravu děravého chodníku přímo dole na Můstku. Přednost má zřejmě Gay Pride či spřátelené etno-neziskovky bojující proti české xenofobii. Tak dále vidí druhý den šel Světozor mezi pasáží Světozor a Jungmanovým náměstím si veřejně na lavičce odpoledne skupinka tří narkomanů píchá nitrožilně k drogy. Bylo to 1. května ve 13 hodin. Kousek vedle je dětské hřiště plné rodičů s dětmi a píchají si to za tiché přihlížení městské policie. Praha je prý 6. nejbezpečnější hlavní město na světě. Jak asi musí vypadat, dodávám, ty ostatní. Naopak je zjevné, že centrum Prahy, Václavák a okolí v té bezpečnosti začíná upadat. Oni totiž imigrantské obchody jsou vždycky známkou úpadku. To ostatně vidíme v celé západní Evropě. Stačí se projít centrem Paříže, Amsterdamu či Berlína. Je nejvyšší čas to zastavit. A jak? Budou komunální volby. Teď už jen stačí, aby se do centra namotala nějaká nová mafie, úplně cizí, a máme tady válku gangů a válku mafii jak vyšitou. A co potom? Budeme se bát večer vyjít na procházku po staré Praze? Už za rok? Za dva? No, super. Už jen dotáhnout odzbrojení lidí a budeme v prdeli stejně jako Brusel nebo Marseille. Hlavně, že nikdo nechce ve vládě SPD a nadává se na něj na všech úrovních mainstreamu. Jak se zdá, tak éra klidné a bezpečné zemičky v srdci Evropy jde do kopru. V Česku nic nejde. Taxikáři v Práglu jsou zloději toho nejhoršího kalibru a jezdí naprosto v pohodě. Jezdil jsem taxikem v Seattlu, Vancouveru, Hamburgu a dalších městech, ale takovou holotu zlodějskou, jako je v Praze, jsem nikdy nezažil. Zloděj non plus ultra a magistrát na to kašle. O těch černých zmetcích, odkud si z Nigérie ani nemluvě. Chtělo by to pro Prahu nějakýho Batmana, který by tuhle svolč prostě střílel.
pořád jsou jakési také z ohledy na lidská práva těchto daleváků. Tihle zloději z řad taxislužeb či prodeje narkotik nemají právo na život mezi slušnými lidmi. Sebrat, zavřít a drogové dealery prostě postřílet. Ale na to je naše policie moc neschopná. Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Ale Pražáci si to dělají sami. Vždyť tam přece nejvíc volí sluníčkáře, obzvláště centrum Prahy, kde SPD měla sotva 4%. Tak, a na co si teďka stěžují? Fakt mě fascinuje, jak Češi kritizují západní Evropu, že si volí sluníčkáře, ale přitom sami volí úplně stejně idiotsky. A myslíte, že to je v Praze jinde jinak? To sami jsou Vinohrady, samá vietnamská večerka nebo doner kebab plný vousatých neevropských individuí. No a radnici tu ovládá havlistická ODS. Takže vážení, slyšeli jste jeden z mailů, který mi přišel, a já se domnívám, že to je velice příznačné, potvrzuji z vlastní zkušenosti. Já tam večer nechodím, ale to, co tady popisoval pan Jánský, tak to prosím se děje i odpoledne, kdy jsme tam chodili se ženou. A ještě bych dodal, třeba na Staroměstském náměstí je celá velká komunita velmi agresivních bezdomovců a žebráků, protože my jsme si tam u zaprtení sedli na lavičku u toho parčíku, abychom si poslechli tu nádhernou trubačskou fanfáru z věže Staroměstské radnice, a ti bezděláči, ty bezdomovci, žebrající peníze a cigarety a já nevím co ještě, tak byli tak agresivní, že nás dokonce tahali za rukávy a šahali nám do kabelky a takovýhle věci. Takže když člověk nechtěl je uzemnit ranou pěstí, tak jsme se radši zvedli a odešli. A tu nádhernou trubeckou fanfáru, kterou se vždycky zahajovala schůze na radnici, tak jsme slyšeli až z dálky, když jsme ho tam tuď prchali. Tak takhle jsme prosím dopracovali v matičce Praze. A bude to ještě horší. Tak tady mi poslal další, a znova opakuji, můžete telefonovat a nebo psát SMSky. Náš posluchač, já se jenom podívám na jméno. Vydržte. Aha. Tak tento posluchač se mi nepodepsal, takže to číst nebudu. Má tady i mail, který není jménem, ale je to nějaká zkratka. Takže já nevím, kdo tohle to napsal, podpis tam chybí, takže vzhledem ke své tradici a přesvědčení, není to špatné informace, podněty pro vysílání, ale není to podepsané a já na anonymy nereaguju. Opravdu se na mě nezlobte, na anonymy opravdu reagovat nebudu, protože když někdo nemá odvahu, aby se do mailu, který není veřejný, a já nikdy nezveřejňuji jména podle mimo těch posluchačů, kteří řeknou ano, zveřejňujte mi celé jméno, jako například první byl pan Petr Luft, náš věrný posluchač, který nám volá, druhý byl Franta Kabrna a potom jsou už další a další, kteří mi napíší do SMS-ek celé jméno, aby ho zveřejnil, tak nezveřejňují ta příjmení, jenom křestní jména. Ale aby mi do mailu někdo poslal nepodepsaný mail, tak to ne, to se na mě nezlobte, to nebudu číst. Tak tady jsem dostal mail od našeho posluchače, říkám, podepsal jsem jménem, ale nebudu ho říkat, který mi poslal informaci o tom, jak skvěle bylo zorganizované moské nebo ruské mistrovství světa ve fotbale a přitom Česká republika a český mainstream byl jediný v Evropě,
který nadával na určité věci, například, že tam pršelo a zmoknul Macron a prezidentka Chorvatka a dávali to za vinu Putinovi a podobné nesmysle. Další někteří z těch idiotských komentátorů tam nadávali a přitom mi právě tady náš posluchač poslal informace o tom, jak nadšeně o mistrovství světa ve fotbale hovořili fanoušci z celé Evropy a v podstatě z celého světa na Facebooku. Takže si pochvalovali, že Moskva je bezpečná, že se tam nemuseli bát, nebyli okradeni, nebyli napadeni. Celé mistrovství bylo skvěle zorganizováno a tady u nás o tom nepadlo ani slovo, ale co se divím. Jistě máte v paměti nádherné olympijské, zimní olympijské hry v Soči, kdy to bylo totéž. Dokonce tam pan jeden komentátor tvrdil, že se obává o život, když tam pojede. No, nakonec se mu tam nic nestalo a byly to podle sportovců jedny z nejkrásnějších, pokud nebyly vůbec nejkrásnější zimní olympijské hry v historii vůbec. Takže aspoň tady vidíte, kam ta hysterie jde. A jinak dneska začíná summit mezi Donaldem Trumpem a Vladimírem Putinem a Donald Trump už předem prohlásil, že nic zlého z této schůzky nevzejde pro svět. To jsem rád. Tak další jsem dostal tady od našeho posluchače. Ta se mi podepsal svým příjmením, takže ho nebudu jmenovat, který mi říkal, kdyby s ukázkou na video pana Junckera, jak ho ochranka prezidenta Miloše Zemana musela vést, protože byl totálně na šrot. A pak jsem viděl další video, jak šel a myslel si, že je na schodech a jak byl tak nalitý, tak šlapal nohama na rovině nahorom nahoru, jak čáp mi připadal. A tam píše, že kdyby takto viděli prezidenta Miloše Zemana, nížkářský mainstreamový zpravodajci, tak by byli až za ušima pár teček a tady v Bruselu, když to pan Juncker dělá, tak se nestalo nic. Řeklo se, že to byl jenom houser. Tak vidíte ten rozdíl. Telefon. Tak prosím, slyšíme se? Slyšíme se? Halo, halo. Dobrý podvečer, Vladimíre, kamionák Václav. Zdravím, Václave. Ze Sušice, výjimečně, ze Sušice podotýkám. Dneska z České republiky. Zdravím, první den dovolené. Poslouchám ty vaše vtipy a ty věci. Já, když jsem ještě žil ve Spojených státech, tak jsem nadával na naši republiku, ale uvědomuji si dneska, že spíš na ty politiky. Nechci se dotknout nikoho z obyčejných lidí pracujících, ale říkal jsem v té době, a je to opravdu myšlený jenom na ty politiky, že jsme národ zlodějů, jsem říkal. Opravdu se všem omlouvám. Ale já to vidím, já jsem na dovolené první den, je to takovej klídek v té České republice a dovolím si říct, ať se na mě lidi nezlobí, ale mluvil jsem dneska s jednou paní, s jedním pánem a lidi jako si to asi uvědomujou, ale vůbec neznají svobodný rádio, což možná, že dneska už poslouchají tito dva, nebudu užívat žádný jména ani žádnou firmu nebo něco takového. Ano, to je dobře, ano. A já jenom říkám, že já osobně si myslím, ať se na mě lidi zlobí, nebo ne, doufám, že se nebudou zlobit. Já tvrdím osobně, dokud lidi nebudou rejt nosem metr pod zemí, tak se neprobudí. Ano. A hodně mě to mrzí za ten národ, protože já opravdu nikomu nic nevnucuju, říkám jenom, mluvím o spoustě věcí, mluvím o studnici informací o svobodném rádiu, můžete se tam dozvědět od Vladimíra Kapala, kterého jsem dvakrát osobně poznal, spoustu věcí a můžete si o tom přemýšlet, ať s tím souhlasíte nebo ne,
snažím se jenom lidi kdekoliv v různých jazycích, když jsem v Anglii, do němčiny si překládám věci, pojedu za jednou paní do Německa, tam je to těžší pro mě trošku v té němčině, protože ji nemůžu odkázat, no můžu jenom na články, ale ne na tohle rádio. Takže se snažím lidi probouzet a mám to jako úkol a budu to dělat pořád. Upozorňuji na pořady pánů biskupů byzantského katolického patriarchátu, jak za nás bojovali při té hře. Pán dneska na to zareagoval a myslím si, že se mu rozsvítila červená a že se začne o to zajímat. Velice krásně jsme si popovídali. Je tu hezky v Čechách, je tu moc hezky. Ale mě je líto, že ten národ, když už teda žijeme v té hmotě, v tom hmotném světě, že se neprobere, že tu lidi dělají za třetinový, čtvrtinový a někdy i pětinový platy. Ano, někdo by řekl, já se mám dobře, ale já koukám na většinu lidí. Mám vždycky na mysli paní Irenu z Moravy a její důchod, protože ho tu zveřejňovala sama, takže neříkám nic za zády nebo něco špatného. A je mi moc líto těch lidí a divím se, paní Irenu to probudilo, ta je průbojná, moc se mi líbí, ale kdyby víc takovejhle ženských bylo, aby probralo možná spoustu těch lenivých chlapů od toho piva, já si taky pivo dám rád, ale aby jsme chránili tu naší vlasti, naše ženy a děti. Máte pravdu, krásně jste to řekl, Václave, ono se jedná opravdu o to, že my jsme totiž národ skromný. Já mám známé v Německu a oni se diví, jak je možné, že jsou tady lidé spokojení z toho mála, co mají, jako mzdy a příjmy, přičemž máme v mnoha případech vyšší ceny, než jsou v Německu. Já jsem právě říkal, protože jsme na to tak zvyklí a my nechceme mít statisíce. My chceme mít klid a právě tenhle ten klid, to je to, co chce většina těchto lidí a tak se s tím klidem spokojí. Víte, já to vždycky přirovnávám k člověku, k rybáři, který vždycky říkal, to chce klid, ono se to vyvrbí. Pak mu lidi říkali, hele, zvedá se voda, neměl by si se sebrat a z toho obydlíš u řeky odejít. To chce klid, ono to spadne. No a tak tomu tam volali do okna. Prosím tebe, proč neutíkáš z té chalupy, když už máš vody do půl stehen, do půl lítek? On říká, to je ještě dobrý, ještě je čas. Ten rybář se nakonec utopil. To je taková povídka. A já se obávám, že lidé prozřou, až už bude pozdě. Tak jako začínají prozírat teďka ve Francii, začínají prozírat v Německu. I v té Anglii už se začínají bouřit, ale už je pozdě. Už jsou tam zaháčkovaní a už je pozdě. Je, máte pravdu a já to úplně cítím stejně a je to těžký s lidma, je to těžký. On možná se vám někdy ozve kamioňák Standa ze Spojených států a já možná už to říkám dopředu, asi na podzim, na tom v září, myslím, že jste říkal třetí týden, že bude ten stras. On tam možná přijede, on si možná s váma popovídá, nevím, možná, že teď poslouchá živě. Tím ho zdravím, Stando, ahoj, zdravím, ale zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a budete mít možnost si s ním popovídat a myslím si, že vám hodně poví o Spojených státech. To by bylo dobré, ať se ozve, velice rád se s ním popovídám o Spojených státech, velice rád. Když tak u Václave, jestli máte na něj nějaké spojení, tak mu napíšte mail, který je tam, ten můj mail je na našich stránkách, ať se mi ozve mailem a domluvíme se. On to ví, on poslouchá sice krátce, asi 3 měsíce nebo 4. měsíc. On když bude chtít, on si najde ten mail, já mu to řeknu, ano. On to určitě uslyší, anebo to možná slyší i živě. Takže on na vás spojení najde, já mu to řeknu, že jsem s váma mluvil a snad se ozve, uvidím. On je možná, nechci říkat, ale možná je takovej trošku jako, nevím jestli stydlivej, no. On se ozve, věřím tomu, že jo. Byl bych rád, kdyby se ozval a řekně tomu, že se nemusí ničeho bát, protože my tady nejsme žádní katani, my si jenom povídáme. Já jsem mu to říkal, že nekoušete, že samozřejmě. Tak jo, Václave, díky moc, jste fajn chlap. Jo. A budu se těšit, až se uvidíme. Říkám, letos asi na podzimi to nevyjde, ale když tak potom další rok. Jasný, na jaře.
na jaře třeba. No. Tak jo, pozdravuju všechny posluchače, mějte se a snažte se, je to těžký budit ty lidi, je to těžký. Já odkazuju na vás, protože vy jste studnice informací, které dávají smysl a skládám si střípky a dává mi to smysl všechno. A pozdravuju paní Alenu na Severní Morava a do Tábora paní Dagmar a teď si nemůžu vzpomenout ze srazu. A pozdravuju všechny posluchače, tak, samozřejmě. Mně se moc fajn a já se určitě ozvu, já si budu užívat dovolenou, ale budu ve spojení s rádiem. Děkujeme. Mějte se všichni moc fajn. Mějte se moc hezky a nashledanou. Děkuji, nashledanou. Tak to byl kamionák Václav. A já teď, zatímco hovořil, tak se snažil někdo dovolat, tak bych poprosil, aby zavolal teď, je na to místo, tak já ho vemu, tak už volá. Tak dobré odpoledne, nebo dobrý podvečer. Můžeme si povídat. Dobré odpoledne, tady Jana z Orlové. Zdravím, paní Jano. Já volám, taky všichni zdravím a zdravím pana Václava, protože jsem mu psala maila, takového jako na seznamení. My si tady právě s paní Alenou, s paní Dašou a s panem Jendou z Opavy, tak trošičku ještě s panem Milanem z Ostravy, tak trochu tak píšeme. To je a dobře. Vyměňujeme si ty názory a on se taky ozval přes pana, myslím, Jendu. No a paní Daša mi dala na něho kontakt, ale neodpověděl mi zpátky na ten kontakt. Takže tímto způsobem, tím, že teď mluvil, tak pokud to, tak ať se mi ozve. Vása poslouchá. Ještě jsem chtěla říct, že díky tomu, jak jsme se na tom srazu seznámili s členy SPD z toho Brna, dostala jsem na ně kontakt, tak já už mám teď kontakt i na Orlovou. Už začínám s nima tak trochu spolupracovat. Ano. A díky vašemu pořadu o vodě, teď spolupracuji i s panem inženýrem Novotným a už jsem posílala i nějaké ty podpisy z petice na tu vodu. No a tak pomaličku, ale jistě začínáme bojovat. To je o všechno, co je naše. O tu naši vlast vlastně, pro ty naše děti. Takže tak jenom bezkrátce, taková ta moje mini práce pro tu naši vlast a chtěla bych, aby věděli všichni, že když se dáme trošičku dohromady, tak jako jsme to udělali my tady z té Severní Moravy a začínáme se trochu víc scházet, tak potom tak to je důležitý, na tom srazu, potom na tom srazu bychom se mohli dát dohromady i z těch krajů a takové ty malinké buňky těch vlasteneckých názorů a takové ty věci založit. Ať prostě bojujeme včas, ať neskončíme pod tou zemí, jak říkal pan Václav. Ano, přesně tak. Je to velice dobře, že se dáváte dohromady, protože ono to chce, aby ti lidé, kteří mají stejné smýšlení, tak aby se sdružovali a domlouvali se, jakým způsobem budou o sobě dávat vědět a přispějou k tomu boji za to, abychom si udrželi, jak říkal pan Václav, tu naši krásnou zemičku stále krásnou. Ano, ano. No, my jsme byli, vlastně s SPD jsem byla na takové akci podepisovat petice ohledně vlastně toho referenda a takových těch ostatních věcí, hlavně zachování české koruny a tak podobně. No a jsou tam lidé, kteří prostě na tom jeho kamory říkají, že k toho Vietnamce volit nebudou. No takže inteligence některých těch lidí je na bodu nula. Bohužel, no. Ano. A pokud to nebudou mít všichni přesně vedle sebe, v domě, vedle dveří, tady tyto přistěhovalce, takzvaně imigrantské, tak neuvěří. Musí to prostě jako zažít na vlastní kůži. V té době asi neuvěří. Přesně tak, budou to muset zažít na vlastní kůži, bohužel. To chování některých tomu opravdu napovídá a je to smutné, no, bohužel. Musíme to trošičku nějak jak si posunout, tak jak ti husíte. Měli bychom, ano. Jo, je to ta písnička od pana Orzela. Přesně, defenestrace, ta se mi líbí nejvíc. Takže budu poslouchat, mějte se hezky. Mějte se hezky. Zdravím. Jo, naschledanou.
Tak máme tady, jenom co to paní vypne, tak já tady dám další telefonát. Tak už se slyšíme. Dobré odpoledne, Břeťa Koláček, Tábor. Dobré odpoledne. Já zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, zdravím kamionáka, kde jenom doplňuju, jo, že jak říkal paní Dagmar, tak ještě teda Břeťa Koláček z Tábora byl na tom srazu, a zdravím i do Orlové a jsem velice rád, že se propojujeme, že to je prostě v duchu této doby, kdy já mám na srdci hlavně dvě věci dneska. První věc je mistrovství světa ve fotbale, které skončilo v Rusku, a vy jste o tom hovořil, a podle mě skončilo obrovským organizátorským úspěchem, kdy kromě těch sprostých tam Pussy Riot, který tam vlítli a protestovali proti, ani oni neví ani proti čemu protestujou, jo, tak tam nedošlo vůbec k žádnému narušení, vůbec k kolapsům, nějakým problémům, a naše mainstreamová televize, konkrétně pan Bosák, neměli slovíčko uznání za celou dobu toho mistrovství na adresu pořadatelů. A včera dokonce pan Bosák konstatoval, že to tam v Rusku ani bejt nemělo, to mistrovství. Jo? Tak to skutečně člověku zůstává rozum stát, co tito lidé si dovolí, jak jsou nekritičtí, jak jsou závistiví a jak jsou prostě naordinovaní a nabulíkovaní těmi svými chlebodárci prostě v té české nešťastné televizi. To je jedna věc. A druhá věc potom, teď v poslední době já se trošku tulám po vlastech českých a zjišťuji, a i když třeba poslouchám Český rozhlas, tak se stále více objevuje slovíčko Sudety. Já si teda pamatuju jako kluk, že v podstatě Sudety se neměly, nebo dokonce snad i nesměly používat název Sudety a v době takzvané totality. Stejně tak se třeba nesmělo používat slovíčko Podkarpatská Rus, aby se nevyvolávaly nějaký reminiscence. Říkalo se třeba Zakarpatská Ukrajina. Územními nároky. A dneska prostě ráno pustíte rádio mainstream a tam slyšíte, aby se v Sudetech trošku oživilo podnikatelské prostředí, tak to tam budou dotovat a tak dále. A ono se furt říká v bývalých Sudetech, ale ono se může za chvíličku to bývalý vypustit a může se říkat v Sudetech. A my skutečně zjistíme, pokud na tuto hru přistoupíme, že se znova otevře ta otázka prostě toho spravedlivého odsunu těch sudeckých Němců na základě postupimské konference. A abych už to neprodlužoval, tak bych k tomu jenom dodal jednu věc, že to by byl definitivní konec České republiky, protože v podstatě by nám skončil, tak zůstal takový větší středočeský kraj, jo, někde prostě by jsme přišli prostě o třetinu území, na Moravě ani nemluvím, tam by byla taková nudlička, že jo, protože tam by padly celý Oderský vrchy a celá ta oblast tam na severu a na jihu, ta nejúrodnější, a nám by zbyl větší středočeský kraj, nudlička na Moravě a oči pro pláč. Takže musíme to odhalovat, vlastenci musí prostě slůvko Sudety prostě napadat, že se to nemá používat, nemělo by používat, a prostě mělo by se apelovat na vlastenecké city v této oblasti. Na pana prezidenta Beneše a na rozhodnutí postupimské konference. Tak děkuji za pozornost a přeju hezký zbytek dnešního dne. Já děkuji za příspěvek a jenom bych k tomu dodal, že v Rusku se stal jeden případ, bylo to na videu, a byli to angličtí opilí rowdies, který, tak jak jsou zvyklí z Londýna na podle vzoru těch migrantů, tak začali skákat po policejním autě, no ale to si naběhli, protože za tímhletím policejním autem mělo ještě jedno a vyběhli ty ruští policisté s pendrakama, a já si myslím, že tihleti taky v úvozovkách, taky fanoušci opilí a z Anglie si asi ještě dneska nemůžou pořádně lehnout na záda, co jich dostali těmi pendreky, a byl klid, to byl jediný incident, který se tam stal, a od té doby rázný zásah té ruské policie a byl tam klid. A právě to, co jste říkal o tom Bosákovi a o tom, víte,
Ono se říká, že poturčenec je horší Turka. Tak, a tak. My jsme byli vždycky, a teď se prosím omlouvám za sprostý výraz, ale jinak se to nedá říct, vždycky jsme byli předposraný národ. Vemte si za minulého režimu v Polsku, v NDR, v Maďarsku, ale i v Rusku, v tehdejším Sovětském svazu, byli soukromí ševci, krejčí, jo, takoví ti drobní živnostníci. Byli tam. U nás ne. Ano, ano. U nás ano. Nesměli. My jsme byli zase komunističtější než komunisti. A teď jsme proameričtější než samotní Američani. Takže my jsme takový národ, ale ne národ jako lidé, většina. Myslím tím ty cluníčkáře, myslím tím ty špičky politické, myslím tím ty majitele a ředitele různých těch mediálních domů a titulů a tyhle ty. A vemte si jenom, kdo vládne České televizi, když on, ten člověk, ten Dvořák si dovolí klidně říct, že tím, že lidé platí ty poplatky, takže dávají České televizi důvěru a že jsou spokojení s jejím vysíláním. A přitom to není žádný dobrovolný poplatek, ale daň, protože nedávno jsem se bavil s jedním člověkem, který zrušil Anténu a nechtěl platit poplatky České televizi, protože ji neposlouchal a televizi si ale nechal kvůli videu. Jo, jak si pouští, nebo kvůli tím dědítkám, ty filmy pro děti a tak dále, měl ohromné problémy, protože bylo na něj podáno oznámení a bylo mu tvrzeno, že pokud má televizi, tak může poslouchat Českou televizi třeba na záclonu. Jo, na tu tyč na zácloně a tak dále. Jasně, no. Jo, takže to je Česká televize, já se vůbec nedivím panu Soukupovi z jedné té televize, nedivím se Tomio Okamurovi, nedivím se všem, kdo proti České televizi, proti tomu molochu bojují. Já tvrdím také spolu s nimi, že bychom měli zrušit poplatky České televizi, měli bychom zrušit poplatky Českému rozhlasu a měli bychom platit jenom těm stanicím, které posloucháme. Jako to je na satelitu? Přesně tak, pane Kapale, já bych ještě doplnil tím, že by se tam měl poslat forenzní audit hloubkovej, který by odhalil tam ty machinace a to hospodaření prostě a vyvodili se z toho jednoznační závěry. A na závěr ještě bych dodal, já teď čtu k té české povaze zajímavou knihu, ona vyšla už kdysi, jo, jmenuje se to Táborská republika od Václava Kaplického a má to k tomu táboru pěkný vztah. A tam právě Prokop Holý probíral s těma svýma hejtmanama prostě tu českou povahu. A řekl tam jednu zajímavou věc, že jakýmukoliv psovi šáhnete-li na jeho pelech prostě, nebo na jeho brloch, nebo na jeho boudu, tak na vás vystartuje. Ať je ne vás štěkotem nebo kousáním. Ale český pes ne. Ten se nahrbí a nechá se podrbat a za to podrbání a za kus žvance je ochoten udělat cokoliv. Volí znout ruku. To neštěstí, který vedlo k Lipanům a který může vést k novým Lipanům. Přeji hezký den a těším se na další vysílání. Z Tábora nashledanou. Mějte se hezky a nashledanou do Tábora. Díky. Tak. Já bych ještě k tomu té české povaze dodal jednu věc. Ono se o české povaze říká, že Češi a vůbec Slovani, že vydrží hodně dlouho ohejbat hřbet, ale potom se zvednou a jde z nich strach. Já bych rád, aby se ze Slovanu opět jednou šel strach. Já se tady snažím přijmout telefon a ono mi to nějak nejde. Už se slyšíme? Dobře, tady paní Irena. Zdravím. Pozdravuju pana Václava. To velice potěšilo. A moc mu děkuji za to, že řekl, že takových víc lidí. Ano, takových víc lidí by mělo být, protože opravdu, když já řeknu, to je, jako kdyby jsme byli samovrah. My jsme vlastně ještě větší zločinci, jak ta vláda, co tam je, protože my máme v rukou tuto zemi. My bychom měli povstat a opravdu bychom měli už do těch ulic jít a vyházet to všecko, protože
fakticky jsme my i zločinci, že vůbec nejdeme bránit. A nebo jak paní Ivana Řešenová říkala, že toho Vietnamce prej nebudou volit. Teď oni jsou proti sobě, oni vlastně sobě jenom ukládají o život. To bych jenom chtěla sdělit a pozdravuji paní Ivanu, pozdravuji teď pana, co tam mluvil. A opravdu, lidé, nebojme se, je to v našich rukou, protože my máme tu moc a když nejdeme, tak vlastně my jsme činitelé těch vražských, vlažných dětí a budoucnosti. Nenechme se takhle zničit, jak tamti. To jsou všechno západy hitlerovské. Ti vždycky žili v hitlerovském žití. Tak postaňme Slované a bojujme o tuto naši Moravu, Moravu Čechy a tých Karlové Vary nebo tak, ano? Ne, Slezsko. Všechno, ano. Tak je jinak se i pozdraví pana z Vyšehradu, protože Vyšehrad, nebo já jsem tam volala, nebo tady se u nás už dělají 6leté děti svatby, dělají ty jak muslimy, rozumíte? Ja, a děcka se na to dívali. Mm-hmm. To je to smelování rodiny, jasně. My tu máme, ano, KDU, ČSL a máme tady ještě ty, myslím, že ODS, nebo tak, takové ty máme tady, co jsou v té komunálním. Tak my bychom tu potřebovali Okamuru. Volte lidé Okamuru a nebuďte závistivci. Prosím vás, lidé, přejte si sobě mír. Tady nedívejte se na obličej. Dívejte se na lásku, na mír a ne na takovéhle vraždění. Teď to je, prosím vás, vy to máte skoro jako kdyby ruce v takových zločinech. Tak braňme svoji zemi a přeju vám prostě krásný den, Irena, ano? Ano, děkujeme. Tak jenom k tomu, jak tady zase se ozvalo, tak já jsem dostal takový mail, kde si sluníčkáři notovali, že o Kamurovi jde jenom o peníze ze státního rozpočtu a tak dále. Vážení všichni, kteří se s takovým názorem u sluníčkářů setkáte, tak je odkažte na parlament České republiky, kde jsou všechny daňové přiznání všech politiků veřejně dostupné. A tam se zjistí, že Tomio Okamura ze svého podnikání má mnohem vyšší příjmy než příjmy jako náhrady poslaneckých funkcí. A ten, kdo říká, že mu šlo o peníze, tak je to ubožák, protože opravdu Tomio tady sám do rádia říkal, že ty jeho příjmy jsou asi tak dvojnásobné oproti příjmům z funkcí v poslanecké sněmovně, takže o prachy mu opravdu nejde. Tak vemu další telefonát. Stište si rádio, prosím. Dobré odpoledne. Tak a můžete hovořit. No, dobrý večer, pane Kapale. Nebo podvečer. Václav z Plzně. Já prostě jsem absolutně alergický na to, jak se je napadený neustále Tomio Okamura tím, že on nechce vystoupit na to, že nechce vystoupit z EU. Není to pravda. Pro Boha, on má přímou demokracii. Jasně říká, je to zážitost lidí, nikoliv moje. Pokud lidi budou chtít, je to zážitost přímý demokracie, voleb, aby to prohlásili, že prostě nechtí být na to, nechtí být EU, nechtí přijímat migranty, kteří sem jdou jenom za ziskem. Prosím vás, tohle je všechno, co bych chtěl říct. Děkujeme. Klidu. Díky, nashledanou. Nashledanou. Ano, tohle to je častá námitka, že SPD nemá ve svém programu vystoupení z NATO. Já jsem o tomto problému hovořil nejenom s Tomiem Okamurou, ale i s Radimem Fialou i s Jiřím Kobzou. A ono to je, prosím vás, tak, přesně jak říkal pan posluchač Václav z Plzně, pokud by se prosadila u nás zákon o obecném referendu bez jakýchkoliv omezení a lidé by projevili zájem vystoupit z NATO, SPD Tomia
Okamury by udělala vše proto, aby se hlas lidu, hlas boží, se říkalo kdysi v antice, vox populi, vox dei, tak aby byl vyslyšen. A proč to nemají v programu v současné době? Protože česká armáda je kabaretní expediční sbor hájící na oko, pouze na oko zájmy především Spojených států a NATO a nikoli v zájmy naší republiky a působí všude jinde po světě a ne v naší republice. Ne, není tady proto, aby byl na ochranu naší republiky. A oni tvrdí, a já s nimi nesouhlasím, ale mají na to právo, že se musí nejdříve udělat opatření, aby se tady vytvořili vycvičení branci, že by byla braná povinnost a byly by, já nevím, 6 nebo 7 týdenní vojenský nebo vojenský výcvik, aby v případě potřeby se mohly tyto zálohy trvalé pozvolat do zbraně a uměli s nimi zacházet, ty zálohy. Takže potom, že bychom mohli vystoupit. Já tvrdím, na rozdíl právě, a to je vidět, že jak mi vyčítali někteří sluníčkáři, že pořád jenom SPD, SPD. Prosím vás, pokud souhlasím s názorem SPD, tak to řeknu. Ale v tomto případě se od něj liším, protože já tvrdím jednu věc. My můžeme vystoupit z NATO okamžitě, protože nemáme nepřítele kromě NATO samotného. Podívejte se na ty jízdy těch amerických kolon. Myslíte si, že oni se nějak vytahují? Ne, ne, vážení, oni nás varují. Oni nás varují. Podívejte se, co máme za zbraně. Podívejte se, kolik nás tady je. Jak často si tady jezdíme jako doma. A nedej bože, když byste nás přestali poslouchat, tak tito vojáci vám obsadí zem. Oni nám tím vyhrožují. Proto tvrdím, že Česká republika nemá v Evropě jiného nepřítele než NATO a především americkou část vojsk NATO. Takže z tohoto důvodu já dávám zapravdu, plně zapravdu tentokrát dělnické straně, která na rozdíl od SPD má jako první bod vystoupení z NATO a teprve potom z Evropské unie. Tedy přesně naopak. Ale to neznamená, že bych kvůli tomu na SPD nadával. Mají na to zkrátka jiný názor, než na to mám já a tomu se říká pluralita názorů. A pokud tuto pluralitu názorů projednáváte s těmi politiky a s Tomiem Okamurou se o tom bavíme velice vždycky po vysílání dlouho do noci, tak je to velice přínosné pro obě strany. Takže není pravda, že jsou proti vystoupení z NATO. Oni tvrdí, že v současné době to není problém číslo 1. Já bych to viděl naprosto stejný problém jako Evropská unie, která se snaží a dělá proto, prosím vás, všechno možné, co může, aby zgleichšaltovala evropské státy, aby udělala unifikovaný Eurostát, Spojené státy evropské a aby zničila národnostní státy. Dělají k tomu všechno a naši politici, ti, co jsme si je tak hloupě zvolili, tak ty nedělají nic jiného, než že tomu nahrávají. Takže já vemu Pepu ze severu. Zdravím, Pepo. Dobrý den, Pepa ze severu. Zdravím, já vím. Vážený pane Kapale. Zdravím. Já chci jenom říct taky takový ten svůj názor, že už taky bojuju nějaký pátek a chci říct, že to cenu má, protože ty lidi třeba, co tomu dříve nevěřili, tak dneska třeba za mnou přijdou i sami a zeptají se, zajímá je to, co se stalo třeba novýho, abych jim řekl zase nějakou informaci. Takže je to jakoby důležitý a jinak si myslím, jak jsme se bavili, že opravdu jsme v takové fázi, že ty lidi si to budou muset prožít. No. Takže tak to je, ale to neznamená vůbec žádný, že budeme, nebo že člověk přestane bojovat. Že? To nesmíme přestat bojovat.
přesně, musíš naopak člověk přitvrdit a jít do toho ještě tvrději, no. Je to tak, Pepo. A jinak chci pochválit prostě i práci Svobodného rádia a celého týmu, protože jak přituhuje i v politice, tak přituhují i témata na Svobodném rádiu a je to teď poslední dobou čím dál záživnější a na poslech a děkuji vám za svou práci. Pro nás my děkujeme za to, že nás posloucháte a podporujete, Pepo. Děkujeme. Já děkuju vám a zdravím posluchače Svobodného rádia. Držme spolu a hezký posmrt. Taky, nashledanou. Tak a vážení posluchači, já vám teď podívám se, jestli tady není, SMSka není, tak vám teď přečtu mail, který jsem dostal a je to informace, která vůbec v mainstreamu nezazněla. Přiznejte si, kdo z vás věděl, že v Srbsku byly parlamentní volby a jak dopadly? Nevěděl jste to nikdo, nevěděli jsme to nikdo, protože tady u nás v žádném mainstreamovém informačním webu, kanálu jsem to nezaslechl. Takže tam totiž zvítězila protimigrační, protievropská strana a premiér Vučić získal už v prvním kole voleb 56% hlasů občanů. Teda prezident, ne premiér, prezident. A ten se teď ohlásil takto. Já prosím posluchače, který se snaží dovolat, aby vydržel, já to musím dočíst. Pak ho hned vemu. A ten prohlásil, my Srbové nikdy nezapomeneme na to, co NATO udělalo naší zemi. Srbský lid nezapomíná a proto nikdy do NATO nevstoupíme. Srbsko není bohatá země, ale je hrdá a náš osud bude určovat náš národ. Náš národ, nikoliv Evropská unie ani NATO. Stejně nikdy nedovolíme, aby bylo Srbsko použité jako nástroj nátlaku proti bratrskému ruskému národu. Srbský národ a ruský národ společně bojovali a umírali celá staletí, proto nás spojuje pouto nejsilnější. Srbsko nikdy nepředá svoji hrdost ani svobodu za žádné peníze, ani jiné výhody. Nikdy nedovolíme, aby nám Evropská unie vnutila falešnou solidaritu ohledně přijímání imigrantů. My jsme nebombardovali ani Sýrii, ani jiné státy. A proto nedovolíme, aby Srbsko ohrožovali hordy utečenců. A já se ptám, slyšeli jste někdy v našich médiích o novém prezidentu Srbské republiky a o tomto prohlášení? Já vám říkám, já jsem to neslyšel. Ticho po pěšině. Tak teď telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím vás. Jakmile hraje rádio, pane Budský, tak tomu není rozumět. Je tam zpětná vazba. Přeju hezký večer vám, pane Kapala, všem posluchačům Svobodného rádia. Dobrý večer. A těch posluchače interprogramu Rádia Svoboda na 107,3 MHz, který momentálně teď můžou slyšet vysílání Svobodného rádia. A chci sdělit to, že vlastně na druhý pokus, vlastně, že už to není okolí Brna, ale že už je to i Brně, takže kdo nemá internet, může Svobodné rádio poslouchat už na velmi krátkých vlnách. A vám, pane Kapa, hodně štěstí a všem posluchačům hodně zdaru. Děkujeme, pane Budský, a vám taky. Děkuju, naschle. Naschle, a jenom musím vyřídit, že děkujeme, dopis jsme vyzvedli na poště. Já vím. Jo, pane Kapa, mám ještě jednu takovou prohbu, a to je hlavně pro posluchače Svobodného rádia. Pokud by, já bych potřebuji tohle vzhledem tomu, že vysám tady to rádio, jestli by ti posluchači mohli, kdyby měl zájem na Facebook, třeba odkázat nějaké odkazy, které by byly prostě, které by stály za zveřejnění. Protože já totiž třeba v neděli, jo, před vysláním Svobodného rádia, tady ty odkazové zprávy vyslám v 7 jazykách.
Jasný, jasný, to znamená, aby vám dávali informace na to, co se objeví nového, abyste on je mohl přebírat, jo? Tak. A všem posluchačům za to děkuju a vám, pane Kapal, také hodně děkuju. A mějte se a celému týmu Svobodného rádia. Mějte se hezky, děkujeme a zatím nashledanou. Taky nashle. Tak a teď tady mám informaci, vážení přátelé, která je velice důležitá, protože tady vydal, už jsme o tom krátce hovořili včera v komentovaných zprávách Soni Zikmundové, ministr vnitra směrnici, ministr vnitra Hamáček vydal místo předseda vlády a zároveň úřadující ministr zahraničí a úřadující předseda sociální demokracie. Upozorňuji, že všechny tyto funkce jsou placené, to je jenom tak mimochodem zvlášť. Tak ten vydal směrnici o tom, že by měli radnice umožňovat migrantům s přechodným pobytem, s potvrzeným přechodným pobytem, aby volili a byli voleni. To znamená přijímat ty jejich kandidátky. Tomio Okamura v našem pořadu minulý týden ve čtvrtek tady tvrdil, a nemám důvod mu nevěřit, i tě místo předseda sněmovny, že tento návrh sněmovnou neprošel. A tudíž tato směrnice je protizákonná. A proto bychom měli upozorňovat všechny starosty, pokud máte na to možnost, a všechny, kteří by chtěli migranty s přechodným pobytem přihlásit do komunálních říjnových voleb, že v současné době, a opakuji ještě jednou, v současné době není tato směrnice opodstatněná souhlasem sněmovny, protože to neprošlo. Tudíž je to nezákonné. A ministr vnitra by měl čelit trestným oznámením pro doporučování nezákonných opatření. Samozřejmě víme, proč se to dělá. Proto, aby podobně jako v Anglii ovládli muslimové některé obce. Tam už ovládli Londýn, ovládli Sheffield, ovládli řadu menších obcí a měst, kde převýšili počty domorodců a v podstatě demokraticky ovládli a ovládají zemi tak, že jsem přesvědčen, že Spojené království i se svojí slavnou královnou Alžbětou II. Bude prvním evropským chalifátem. Takže tady to jenom opravdu je svinstvo, které na nás pan Hamáček valí. Jinak, prosím vás, tady jsme se bavili už s tím, s ekonomem Martinem Kunštekem o tom, mám tady jeden mail, že v roce 2018 tutově bude světová finanční krize a co nás všechno čeká a napsal to samozřejmě Tomáš Marný na tadesko.com. Takže pan ekonom Martin Kunštek pracuje jako poradce ve sněmovně parlamentu České republiky, ekonomický poradce, je často na ekonomických stážích v Bruselu, ve Štrasburku, jako odborník a ten nám tady jasně, můžete si to najít v archivu, jasně řekl, že v ekonomice se pravidelně střídá konjunktura, recese, tedy jakoby krize a oživení a dobrý stav. A dále, že už po té krizi světové 2008 nastalo oživení ekonomiky a teď je zákonitě na řadě pokles, tedy recese, tedy krize. Ta krize může být podle toho, jak bude řízená velkými bankami, doplňuji já, tak může být opravdu tvrdá a postihne nás daleko více, než nás postihla ta minulá. Ale na otázku, kdy bude,
tak řekl, že to nikdo na světě neví a každý, kdo říká nějaké datum, tak lže. Protože ta krize může vypuknout zítra, může vypuknout za rok, anebo může vypuknout třeba za 10 let a taky se může stát, že nevypukne vůbec. Všechny ekonomické poučky a zvyklosti říkají, že přijde. Ale že by to bylo tak, že by přišla už v roce 2018, jak to píše tady Tomáš Marný, 15.7.2018, bylo to na tadesko.com, tak znova opakuji, toto je, prosím vás, zavádějící poplašná zpráva, stejně jako od toho samého autora ty katastry v Polsku, někde v Krakově a podobné. Já opravdu znovu upozorňuji na to, že tento server je nedůvěryhodný a manipulativní a nejsem přesvědčen o tom, že není nasazený. Já nevím, jestli je nasazený, ale nejsem přesvědčen, že není. Takže tady on píše, jak se asi připraví ti, co žijí od výplatí k výplatě a těžko si nakopí zásoby. Pokud nějací ekonomové tvrdí, že ta krize přijde letos, tak věští podle Martina Kunštěka, který je jeden z největších odborníků tady u nás, tak věští z křišťálové koule. Já jsem také přesvědčen o tom, že ta krize přijde, protože banky si to budou přát. Oni na tom bohatnou, na každé světové krizi nesmírně zbohatnou ti největší bankéři, těch 13 bankéřských rodin, co tvoří světový řád, ti na tom vždycky nejvíce zbohatnou a taky tu krizi vyvolávají. Například v roce 1929 to byly Rothschildové. Aspoň tak to píše historie. Tak tady mi poslala paní Ivana z Prahy mail, ve kterém mi píše, že chybí 8. díl čtení o Kalouskovi. V archivu, že není. Děkuji, že šíříte naše rádio, ale já nevím o tom, že by tam chyběl. Já nedělám archiv. Archiv dělá náš kolega Lubomír Aymut, takže já se ho, on je teď na dovolené, tak já se ho zeptám a že tam ten 8. díl, jestli tam není, tak to je nějaký omyl, tak jestli se vůbec nestratil, tak se dohledá. Je to divné. A takže ještě tady se píše o YouTube. Takže prosím vás, kanál YouTube, který nás vysílá, tak to jsme nedělali my. To přebíral jeden člověk, který tam dával pořady, jak uzná za vhodné, a my jsme ho zrušili, protože nedostal naše povolení. V současné době provozuje Svobodné rádio YouTube kanál se všemi našimi pořady. Ale protože veškerý 100% archiv, pokud se tam nestanou takové excesy, jakože se zapomene na jeden díl, tak já se na to podívám, jestli by se dal dohledat, tak máme na našich stránkách, takže na archivu YouTube nebude kompletní. Ten archiv se tam bude dávat se zbožděním, jak se to stihne, a ještě se tam budou dávat jenom nejdůležitější pořady, pravděpodobně. Takže znova opakuji, tento kanál YouTube je provozován Svobodným rádiem, je tam diskuze, která je moderovaná, to znamená řízená, aby se tam nedostávali ti, kteří nás jenom urážejí, ti, kteří jsou placení za to, aby všechny, kdo šíří pravdu a osvětu, aby uráželi a dehonestovali jakýmkoliv způsobem. Takže to se tam právě na tom minulém objevovalo a toto, když se podíváte na jakýkoliv médium, ať už se to jedná o jak je, o rádio, o noviny, o nějaký server, který je považován za alternativní, tak je tam moderovaná diskuze a žádný server
tam nepouští sprosté urážející příspěvky. Samozřejmě jiná je, když to tam je napsáno slušně a korektně, třeba že nesouhlasně, pak se lze diskutovat. I když já tvrdím, že já osobně se na ty diskuze, já na ně nemám ani čas a ani chuť, takže já na ně nechodím. Takže jestliže píšete o mých pořadech někam na diskuzi, tak to je naprosto zbytečné, protože já to ani nečtu. A stejně tak zbytečné je to psát na stránky, do diskuze na stránky Svobodného rádia nebo Martinu Dukátovi, protože já tu diskuzi ani na našich stránkách nečtu. A Martin Dukát kolikrát za mě bojuje, aniž by měl proč. Takže pokud chcete něco mě, jsou tam uvedeny mé mailové stránky. Tam můžete psát, pokud ten mail bude slušný a stihnu ho, tak odpovím. Jinak pro vaši odpověď, pro vaši informaci, za tento měsíc, tedy 16.7., od začátku měsíce mě přišlo 2074 maily, z toho 60, a navíc ještě k tomu 61 hromadných. Sami uznáte, vážení přátelé, když si to spočítáte, za 16 dní přečíst 2074 mailů není v lidských silách jednoho člověka. Takže já opravdu vybírám ty maily podle toho prvního, co tam vidím, jo, jak se to tam objeví, a snažím se na ty nejdůležitější odpovědět. Takže opravdu není v lidských silách za mě na 4000 mailů odpovědět, když to takovému, nebo kdy těch do dnešního data 2074, to nejsem schopen to odpovědět, ani přečíst, abych se přiznal. Tak a teď ještě před tím, že než budu končit, ti z vás, kteří si pamatujete na skvělý pořad s Karlem, inženýrem Karlem Simonem o kůrovci, který nám tady způsobil nečinnost našich ministerstev a vlády Andreje Babiše a především předešlé vlády Sobotky, záměrně, my se obáváme, že záměrně, neskutečnou kalamitu, neskutečnou tragédii v lesním hospodářství, protože my máme teď na 40 až 60 let totálně zničené lesy, takže až se vytěží toto napadené dřevo, tak bude velký problém získat třeba stavební trámy, stavební dřevo, protože ty lesy tady nebudou zkrátka. Tak pan inženýr Simon poslal podnět na parlament České republiky, na ministerstvo životního prostředí, které to má na starosti, aby našlo viníka a začaly konat orgány činné v trestném řízení, protože ten, kdo připustil, že se proti kůrovci aktivně několik let nebojovalo, spáchal trestný čin, neskutečné a neskonalé škody a výše. A já jsem se bavil minulý týden ve středu s jednou inženýrkou Lesandou, která to dělá řadu let, a ona mi říkala, že letošní počasí od jara bylo tak výjimečné, že většinou se rodí 2 až 2,5 generace těch líkožroutů smrkových, toho kůrovce. Letos očekávají 4 generace. Strašlivé číslo. A jenom proto, že jsem řadu let, minimálně 5 let, v lesech neviděl ani ty lapače, to znamená, to jsou ty feromonové pasti, kde se nachytají ti kůrovci, než půjdou klást vajíčka, ani ty lapáky. Ty lapáky, to jsou poražené, zasažené stromy, které se odvětví, těma větvema se přikryjí, a jak zasíchají, tak to ty kůrovce enormně láká oproti zdravým stromům. A oni tam právě
se na ně slítají, na ty zdravé strony se vyprdnou a slítávají se na ty lapáky, na ty usychající stromy a tam kladou ty vajíčka, aby se v nich staly rárvy. A takovýto strom se potom naloží, odveze a spálí a tím se ty zárodky těch kůrovců ve velkém množství zničí. Těch lapáků samozřejmě musí být potom se rozmístěno víc. A potom na každém kousku by měly být ty lapače s těmi feromonovými náplněmi, jenomže to všechno stojí peníze, anebo ten kůrovec byl úmysl, aby si některé lesní firmy, a jak víme, tendr, hlavní tendr na těžbu v lesu Českých republiky vyhrála firma Andreje Babiše. Tak se domnívám, jestli to taky nebyl úmysl. Nevím. Ale každopádně máme ohromnou část našich lesů na strašně dlouho zničených. Uvidíte to sami, až se to začne všechno to napadení těžit, takže uvidíte sami, kolik lesů nám tady ubude. Kolik lesů, kde rostly houby, tam nebudou růst, protože zaschnou, nezadržujou vodu, ale o tom jsme měli v tom pořadu. Takže jenom upozorňuji, že pan Karel Simon mi poslal informaci, já mu za ní děkuji, poděkuji mu ještě písemně, že se o to, že to jenom neprezentoval tady u nás v rádiu, ale opravdu se snaží postihnout viníky tohoto, této největší tragédie v historii českých lesů, snad od středověku. Tak, vážení posluchači, to by byl pro dnešek z pořadu nad dopisy posluchačů všechno. Já se s vámi loučím do 19 hodin a v 19 hodin se spojím s inženýrem Karlem Jankem, předsedou České strany národně socialistické, který nejdřív přečte část svého projevu na Václavském náměstí, který považuje za důležitý a nadčasový. Nebude to dlouho trvat. A pak se budeme bavit o té současnosti a o tom, co si o té současnosti myslí. Do té doby, teď do 19 hodin, si poslechněte pár pěkných písniček a já v 19 hodin zavolám Karla Janka.